front of the judges. Cerenza, back to the judges. Zeno, drž to tam! Čelem rozočí, front of the judges. Oba bicepsy ze předu. Front double biceps. Děkuji, relax. Široký sval zádový ze předu. Front lat spread. Děkuji, relax. Hrudník z boku, side chest. Pojď, osmička, drž to, drž to! Děkuji, relax. Zády k rozočím, back to the judges. Oba bicepsy ze zadu, back double biceps. Děkuji, relax. Široký sval zádový ze zadu. Back lat spread. Děkuji, relax. Triceps z boku, side triceps. Děkuji, relax, čelem k rozočí, front do judges, břicho a stehna, abdominal and thighs. Děkuji, relax. Thank you, zahrajte se.